Takže Květná na Slánecké dráze zatím se předvádí velmi parádně, protože kočíky krásně ve vodě. Všichni, co mají, běží dopředu, běží tak, jak mají. A počkáme si, jak to dopadne, že tam je to obrovský problém, tam ten proudář do té proudnice, do té hadě se koukal hodně dlouho. I když si myslím, že měl relativně dost času, tak bohužel se mu to nepodařilo a vypadá to, že Květná nebude dokončovat svůj pokus